Takže začínáme vysílat, přátelé. Začínáme vysílat filozofii 19. století. Za chvilku sem doufejme přijdou, při, přijdete. A když ne, tak to zůstává jako, jako záznam. Takže se nic neděje. Zůstává to prostě tady trvalé. Pro vás, pro všechny, k dispozici. Já se teda podívám přesně na ten náš syllabus, aby jsme víceméně se zorientovali, jak přesně by to mělo být. Filozofické myšlení 19. století. Um. Já se ještě podívám, jestli. Uh -huh, uh -huh. Jestli mě dobře slyšet, doufejme, že ano, doufám, že mě slyšíte v pořádku. Já jsem se ani nedíval na, na druh mikrofonu. Jestli tam někdo byste. Já si to můžu vlastně ověřit tady, jestli to je dobře slyšet. Aby jsme. Protože ten zvuk je tady zásadní, že? Takže, aby jsme nevysílali do prázdna trošičku. Takže podíváme se, jestli jsme dobře slyšet. Mhm. Tady mám ten svůj kanál. Nebo... Hodina od... tak. Tak. Takže se můžeme zjistit. Tak, takže se můžeme zjistit. Tak, takže se můžeme zjistit. Tak, takže se můžeme zjistit. tak. To... Teď nám to hodilo zpětné, zpětné echo, takže, takže zdá se, že to je všechno v pořádku, že je slyšet dobře, že všechno je, jak má být. Zároveň jsem na týmsech pro studenty, takže kdo, kdo třeba byste měli dotazy, tak jsme na týmsech. Plus potom na týmsech vždycky v nějakých pauzách se, si dáme ústní interakci, aby jsme mohli trošku diskutovat o tom tématu. Podíváme se, co tady máme. Máme tady různé věci. Tak začneme Karlem Marxem. Protože na něho často nedojde řada a je tady ve sylabu, je tady jako poslední téma, jako jedno z důležitých témat. Takže začneme Karlem Marxem. Začneme jakoby od konce, ale to ničemu nevadí, protože patří k 19. století a je to důležitá postava. Je to postava samozřejmě kontroverzní. Jo? to je potřeba zmínit na začátek, že na západě, na západních univerzitách v západní Evropě jsou jeho díla stále vydávána, nově překládána, čtena, analyzována, komentována a je zde jakási zhoda mezi pravicovými i levicovými mysliteli, že Marx poskytl skvělou analýzu kapitalismu, ale už pak zhoda nepanuje na tom, jestli poskytl uh, nějaké adekvátní cesty, jak z toho ven. Tak pokud adekvátní cestou myslíme důraz mladého Marxe na humanismus, na humanistické řešení, tak to jistě ano, to, to třeba zdůrazňoval Erich Fromm a obecně Frankfurtská škola ve 20. století, ale samozřejmě je z Marxe odsuzováno. A naprosto správně odsuzováno to, že tam mluví o násilí, o diktatuře proletariátu a tak dál. Že tyhle stránky jsou správně s Marxem odsuzovány. Takže Marx není černobílá postava, není bílý ani černý, má některé stránky kladné, některé záporné. Pojďme tedy rovnou k té kontroverzi. K tomu, že Marx vyzýval k násilné revoluci, zejména třeba v komunistickém manifestu. Je třeba vidět, že komunistický manifest napsal Marx jako mladý a od té doby se jeho myšlení posunulo. A je taky třeba vidět, že to napsal jako politickou agitku, jako pamflet politický, který potom ještě dále, který, který byl příliš stručný a měl aktivizovat dělnictvo, dělníky, proletariát a proto vlastně tam určitě se vyjadřoval příliš úsporně a až moc úderně. V Českém rozlase plus bylo jednou pro a proti. Znáte možná ten pořad, kde debatoval s Danielem Kroupou Petr Kužel, odborník na Marxe a říkal, že zajímavou věc, že Marx prosazoval násilí proto, že v té době nebylo všeobecné volební právo. Že ti dělníci, ti proletáři si nemohli vzít svůj podíl na moci v té době jinak než násilně, protože byli v podřízené pozici. Ale dnes je situace jiná, situace se výrazně zlepšila, je tady všeobecné volební právo, každý hlas má stejnou váhu, stejnou hodnotu. A tedy i Marx později už o násilí nemluví. A Friedrich Engels, což byl jeho v podstatě, dalo by se říct, duševní soulmate, nebo duchovní soulmate, jo? vyloženě jako na duchovní úrovni, myslím, tak úplně ke konci života Friedrich Engels to zcela revidoval a říkal, že násilí ne. Násilí ne. Že to není efektivní cesta a že ve chvíli, kdy se společnost demokratizovala, tak není pro násilí vůbec žádný důvod. Takže my, když tady známe marxismus, v nějaké škatulce násilí, tak spíš myslíme buď leninismus, tedy marxismus-leninismus, protože Vladimír Ilič Ulyanov původně pak se přejmenoval na Lenin, tam dodal ten násilný prvek, a nebo tím myslíme vulgární marxismus-leninismus, který byl tady známý ve vulgární zjednodušené podobě za minulého režimu, který vlastně byl který byl totalitní, kterým byl autoritářským režimem a dopouštěl se četných zločinů, ten minulý režim. Takže my tady známe toho Marxe trochu zkresleně. Ale je pravda, že prostě tam měl v jistém období výzvu k násilí, to je prostě pravdou a to je potřeba z Markse asi nebo ne asi, ale určitě, odsoudit naprosto razantně, radikálně. Když tak, když prostě budete k tomu mít otázky, tak můžete psát buď to veřejně sem na, do live chatu, ale kdo nechce psát veřejně a chce to prostě soukromně, protože tady to může sledovat i veřejnost, takže kdo chce soukromně prostě zachovat identitu svoji v soukromí, tak prosím, já mám neustále otevřený Microsoft Teams. Můžete tam psát buď přímo mě, Antonín Dulák, a nebo jsem tam vytvořil i třídu, neboli tým, která se tedy jmenuje podle zkratky našeho předmětu, což tedy je 8 FMDS. 8 FMDS. Filozofické myšlení 19. století kombinované studium. Jinak k tomu ukončení. Vy jste dostali pokyny nebo podmínky, ale jako mailem, plus, ale jak jsem tam napsal, je možné se o tom bavit, pobavit aby to bylo ku prospěchu všem a abyste všichni byli spokojení. Určitě nechci ten předmět, aby byl stresující, nechci, aby ty podmínky byly pro někoho příliš náročné nebo příliš jednoduché, chci, abyste byli všichni pokud možno spokojení. Takže jak tady uzavřeme, bude to, ta struktura bude taková, my máme vlastně blokovou výuku, že vždycky já budu něco povídat, potom to stopnem a půjdeme si všichni na video audio na, na Teams, aby jsme si tam o tom popovídali, pak bude pauza a pak zase tady budu povídat. Takže jako ta hlavní, ta hard výuka, ta těžká nebo heavy výuka, heavy education, ta hlavní bude tady, abyste ji měli k dispozici vy i ostatní, třeba další generace studentů, takže to tady bude uchováno. Ale potom vaše diskuze, abyste mohli být aktivní, ta samozřejmě se, se nahrávat nebude a tam budete mít soukromí prostě u sebe na Microsoft Teams, tedy na Teamsech. Tak a pojďme tedy k tomu dál. Takže je třeba jasně odsoudit z Marxe to násilí. To násilí tedy prosazoval hlavně jako raný Marx v tom komunistickém manifestu. Později se z Marxe stává spíše analytik a je opravdu uznáván i pravicovými mysliteli na západě jako v podstatě geniální ekonom i sociolog a analytik kapitalismu. A jako poměrně dobrý prediktor, jako předpověditel toho, kam ten kapitalismus se dál dostane. Takže mnozí pravicoví říkají, myslitelé, byl to dobrý analytik, ale nevěděl, co s tím. Správně popsal naši situaci těmi termíny, o kterých tady bude řeč, ať už je to odcizená práce nebo vykořišťování, vznik monopolů, kartelů, oligopolů, to velmi správně popsal. Ale už nevěděl, co s tím. Takže ta násilná revoluce, o které mluvil, nezapomeňte, v jakém to bylo kontextu. On vlastně vycházel z kontextu Velké francouzské revoluce a obecně těch revolucí, které byly vlastně ty tři hlavní. Byla anglická revoluce, byla v Americe že? revoluce za nezávislost proti britské nadvládě a byla tedy Velká francouzská revoluce, která byla hlavním snem. Všech osvícenců, a on taky patřil k osvícencům. On byl vlastně Mladohegelián. O Heglovi tady ještě možná bude řeč, to byla prostě ústřední postava 19. století. Racionalista, zároveň idealista. A on na to navazoval. Byl to takzvaně levý, Mladohegelián, tedy navazoval na Hegla, ale jako z levé strany, protože tam byly praví a levíti. Ti praví, ti prosazovali, řekněme, konzervativní pořádky a Tvrdý stát, jasný stát a jakýsi etatismus, tedy etat je stát. A prostě ty konzervativní věci, zatímco ti leví mladohegeliáni, mezi které patřil právě Karel Marx, prosazovali spíš jako revoluci a někteří z nich měli blízko i k, jakési, jako k anarchii, k anarchismu. Jo. Takže on v, té, v tom pojetí revoluce navazoval na Velkou francouzskou revoluci. A na jakési ideály, které jsou s ní spojené. To je rovnost, volnost, bratrství. Dnes bychom řekli rovnost, volnost neboli svoboda, a bratrství neboli, neboli sesterství, všeobecné lidství, všeobecná humanita, humanismus. Ale samozřejmě on si tu revoluci idealizoval. On nechtěl tam vidět ty negativní stránky, tu typickou stránku revolučního teroru, to, že revoluce požírá svoje vlastní děti zabíjí revolucionáře, kteří hnali dopředu, že jo? my to známe tady, například vítězný únor, takzvaně vítězný únor, samozřejmě nebyl vítězný, 1948, kdy i jeden z tvůrců, Rudolf Slánský, byl potom popraven, že spolu s Miladou Horákovou, Závišem Kalandrou a dalšími. Takže eh, Marx tam nechtěl vidět to, že násilí plodí násilí, On chtěl vidět to, že ten režim jako kapitalismu je tuhý, tvrdý a jinak, než násilně na něho nelze. To drtivá většina levicových teoretiků po Marxovi odsoudila. Jo? Drtivá většina levicových teoretiků nebyla pro násilí. A jak říkám, i Marx sám od toho ustupoval a stával se, řekněme, z Marxe revolucionáře, z mladého Marxe revolucionáře, se stával spíše Marxem teoretikem, analytikem, který velmi precizně napsal Das Kapital, tedy, tedy kapitál, knihu, která velmi precizně, má to mnoho svazků, analyzovala kapitalismus. Takže se z něho stával spíše jako analytik. Do. A... Musíme zmínit teda další kontroverzní termín, který je s Marxem často spojovaný, a to je termín, nebo je několik termínů. Třídní nenávist, zrušení soukromého vlastnictví a diktatura proletariátu. Všechny tyhle tři termíny jsou, hmm, mají hodně negativních konotací a mnohdy vedly k mnoha zločinům, ať už v Československu nebo v maoistické Číně nebo v, stalinském, v, stalinistickém sovětském svazu a tak dále. Proč Marx vytvořil termín diktatura proletariátu? On si myslel, že aktuálně tady panuje diktatura buržoazie. Buržoazní diktatura nebo taky diktatura kapitálu, velkokapitálu, kdy velkokapitál má prakticky neomezenou moc, ovládá média, ovládá právo, soudnictví, ovládá politiku, ovládá umění, filozofii. A je tady vlastně diktatura, která je skrytá, není tak dobře vidět, přesto tady je v dost extrémní variantě. Protože ten kapitál může ovládat masy takzvanou soft power, tedy měkkou neboli jemnou silou, přes propagandu, přes politickou reklamu, přes PR dneska bychom řekli. Plus navíc Marx si uvědomuje, že téhle propagandě může sloužit psychologie jako věda a ta propaganda může ty výsledky akademické psychologie zneužívat ke svým účelům, protože čím víc toho víme o člověku, tím snáze ho můžeme zmanipulovat. A teď bez ohledu na Marxe, se shodují zase pravicový i levicový myslí teda dneska, že tím, že jsou tady big data, velká data, že víme opravdu hodně o každém z nás díky Facebooku, nebo Facebook to on nazví a Instagram a Whatsapp a Messenger a Google hlavně taky a YouTube a všechny tyhle ty no Microsoft, na kterém jsou, že vidíte, že ty, ty hlavní korporace jsou přítomné všude, protože Teams kam půjdeme, patří Microsoftu a YouTube patří Googleu. Máme tu velkou pětku těch největších big tech, tedy velkých technologických firm. Což máte právě Google, Facebook, Microsoft, Amazon a Apple. A, hned, a jsme tady na dvou platformách, a každá z nich patří jednomu, jedné z těch velkých pětek. Tedy je tady zhoda, že čím víc toho o nás oni ví, jako by tyto velké firmy, tak nás samozřejmě můžou snadno zmanipulovat. A asi jste zaznamenali ka kauzu Cambridge Analytica kdy vlastně oni vytáhli data z Facebooku a potom mohli velmi dobře ovlivnit lidi, aby volili Trumpa, Donalda Trumpa v těch minulých volbách 2000, 2016 na podzim. A on pak ten Trump vyhrál i díky tomu. Takže když jsme už od, u, tohohle, u toho Big techu, tak můžeme zmínit i další predikci, která se vlastně podle mnohých potvrdila Marksovu že ten kapitalismus v dalších fázích bude směřovat ke vzniku oligopolů a monopolů, tedy těch největších firem, které vlastně budou zaměstnávat téměř všechny a budou, bude jim patřit téměř všechno, budou vlastnit téměř vše a podle něho, podle Markse vlastně se z nás ze všech stane globál, globální proletariát, protože všichni budeme zaměstnanci, a budeme závislí na těch několika málo na těch několika málo monopolech nebo kartelech, oligopolech, mezi kterými jsou psané nebo nepsané kartelové dohody. Že těch firem prostě bude pár, těch, těch hlavních, a my tady budeme jako v pozici globálního proletariátu závislími na nich. To znamená, i když vlastně můžeme to trošku aktualizovat, Teď je tady poměrně živé hnutí anarchokapitalismu, které, které chce zrušit stát, ale to zrušení státu by bylo iluzorní, protože anarchokapitalismus, což je pravicové, velmi pravicové hnutí, ale jako pravicové není jako neonacistické, to určitě ne, ale jako pravicové ve smyslu jako ekonomicky jo, pravicové. S neonacismem nemá samozřejmě nic společného. Tak ten anarchokapitalismus chce v podstatě zrušit stát a zachovat monopoly nebo ty obrovské firmy. Jenomže my víme, že ty obrovské firmy, když jsou fakt obrovské, jako je Apple nebo Amazon, tak se chovají podobně jako státy. Akorát nejsou teda sociální příliš, protože, protože ty jejich šéfy nikdo nevolí, na rozdíl od politiků, které si volíme, takže ti politici musí dělat i sociální politiku, tak v případě majitelů, vlastníků, akcionářů, těch velkých firm, ty nikdo nevolí, takže takže ty nemusí být sociální. Ale prostě, když, když mají takovou rozlohu nebo takovou velikost, jako, jako právě globální, jako je Apple, Amazon a tak, tak v podstatě jsou v pozici států. No a pojďme tedy k těm důležitým pojmům kontroverzním u Marxe, které je třeba odsoudit a taky precizně popsat. Já jsem tady zmínil diktaturu proletariátu proč to ten Marx použil? No tak on, on, říká, že my žijeme v diktatuře. V diktatuře buržoazie, nebo diktatuře kapitálu, velkokapitálu. A jako přechodová fáze mezi touhle diktaturou kapitalismu nebo diktaturou, diktaturou buržoazie a společností zcela bezstřídní, zcela rovné, by měla být diktatura proletariátu. Že tedy ti, kteří byli utlačováni, najednou budou vládnout. A je to jako přechodová mezifáze, mezikrok, mezi tedy společností kapitalistickou a beztřídní. Problém je tam samozřejmě v tom slově diktatura. Že jako za diktaturu kapital, kapitálu nebo buržoazie, která je negativní, tak za, za, tu, za ní navrhuje jako náhradu Marx, byť teda jenom přechodovou náhradu, Diktaturu proletariátu, tedy opět nějaké násilí a zločiny. Což tedy je neblahé, že jo, diktatura. Jo, že jako by ti, ti doposud ovládání, zotročovaní, se stanou eh, sami ovládajícími a zotročovateli. Ale jako jenom, údajně jenom na přechodovou dobu. Víme, jak to tady dopadlo, že tady diktatura proletariátu tady byla celou dobu, celých těch 41 let, že tady vládla vládli často plebejci, bez vzdělání, bez kompetencí, kteří mnoho věcí pokazili a opravdu ta naše ekonomika v minulém režimu šla díky tomu hodně dolů. Takže ta diktatura proletariátu je dost jako neblahé sousloví, které je třeba asi odsoudit, nebo asi určitě bych řekl, takže ne asi, ale určitě je třeba ho odsoudit, a Marx to teda myslel utopicky jenom jako, na mezi, jako mezikrok a že potom by měl nastat ten ráj na zemi, ta beztřídní společnost. Což se teda nikde, nikde nestalo. Pak tam máme další termín, to je ta třídní nenávist. Jo. Což je samozřejmě neblahá věc, že jo, nenávist. Ale zdá se, že zrovna tady v tomhle je Marx poměrně nevinně, on nechtěl třídní nenávist. On byl strukturalista a on se na to díval tak, že ani ti bohatí nejsou nějakí jako viníci, že by, jako by měli být nějak odsouzeni a postaveni před lidový tribunál. To určitě ne. Jo. On byl strukturalista, takže on se na to díval jako na celou celospolečenskou strukturu, jako na systém a síť vztahů. A viděl to tak, že, že každý, ať bohatý nebo chudý, je determinovaný, tedy určovaný těmi okolními socioekonomickými vztahy. Tedy, že nemůže za to, jaký je. On dokonce říkal, že každý z nás je jako průsečík nebo křižovatkou socioekonomických vztahů. Že každý z nás vlastně je utkán jako v pavučině z těch vlásků, relací, vztahů, které jdou od něho k ostatním a které ho determinují, které ho určují. Že každý z nás tedy vlastně je spolu vytvářen nebo formován, formátován těmi okolními vlivy a nemůže za to. Proto on neměl třídní nenávist a nechtěl ji. Jo? To zase potom bylo zneužití toho marxismu. Marxismus byl hodně četně zneužíván a my často, když slyšíme slovo marxismus, tak si řekneme rovná se, rovná se Stalin, rovná se Gulag. A často to bývá používáno i proti levici, že levice rovná se Marx, rovná se Stalin, rovná se Gulag. A třeba jeden dobrý, vlastně, dobrý filozof tady z Brna, který, který analyzuje argumentační klamy, tak říkal, že tady je takový známý argumentační klam ad komančum, že tedy je to vlastně varianta ad hominem, tedy osobního útoku, ale není to úplně osobní útok. Tam spíš jde o to, že my řekneme, tohle dělali komunisti, nebo tohle se dělalo za komunistů, nebo tohle řekl nějaký komunista, nebo s tímhle sympatizují komunisti. A už když tohle řekneme, tak vlastně ten názor tím, ten názor tím zdegradujeme. Jo, ten názor už jenom tím, že se řekne, že to bylo za komunistů, nebo třeba, že to má rád nějaký komunista. Dejme tomu třeba Miroslav Ransdorf, možná ho znáte někteří, že jo, Už, už bohužel, nebo tak škoda je každého člověka, že jo. Takže bohužel zesnulý Miroslav Ransdorf, který je oceňovaný za, za, své analýzy Karla Marxe, za své analýzy Karla Marxe, ale zároveň byl tedy poslancem KSČM, ale je ceněný za své analýzy Karla Marxe, má k tomu jako výborné knihy. Jo? Tak když by si něco on myslel, tak byť byl analytik Marxe dobrý, tak pro někoho tím, že byl komunista, tak už je to špatně. A jo, tady se ptá Martin, kdo? Tak eh, autorem vlastně jako je Marek Picha, jo, brněnský, brněnský eh, filozof, který vlastně dělá hodně jako argumentační analýzu, analyzuje různé prostě takzvané biasy, což jsou argumentační chyby. A prostě přišel i tady, i má celý svůj blog, jo? jestli to Martina zajímá. Já nevím, jestli ho ještě má. On ho měl určitě, dostal za to nějakou cenu. Zkusím vám ho najít, Martine, jo? A na tom blogu on analyzuje různé politické vyjádření, ale jo, pořád to nějakým způsobem má ten blok, takže já vám ho pošlu. Blok. Brněnský filozof Marek Picha. Ale poštu vám ho sem. A on to tam vždycky jako precizně, precizně analyzuje. On mě taky učil, tady v Brně mě učil argumentaci. A je, je oceňovaný jako celorepublikově jako výborný analytik argumentace. A má tam právě to ad comanchum, jo, jako to tak nazval, jako že prostě vždycky je třeba samozřejmě se dívat na to, co ten člověk říká, nebo co to je za názor, a ne, jestli to říkají komunisti, nebo jestli se to líbilo komunistům, nebo s tím souhlasili komunisti a tak dále. Já nevím, třeba za komunistů byla všeobecná zdravotní péče pro všechny a s tím souhlasíme i my dneska. Že? Jo? I my, náš stát, demokraticky zvolení, Tady všichni chceme víceméně všeobecně, všeobecně dostupnou zdravotní péči. Takže to je něco, co je asi dobré, na čem se zhodneme. Všichni. Jo? Samozřejmě někteří hodně pravicoví by třeba to chtěli víc privatizovat, aby to bylo víc jak v Americe, ale jinak docela je tady zhoda v západní Evropě na tom, že by měla být dostupná zdravotní péče víceméně bezplatně pro všechny. Pak třeba se hádáme o tom, jestli, jestli třeba nadstandard by se měl platit, jako už platit, nebo ne. O tom už jsou spory, ale o jaké jakési všeobecně dostupné zdravotní péči, o tom je víceméně jako koncenzus, jakože eh, zhoda. Tak, takže jak říkám, Marx je třeba, je to třaskavé, třaskavé, téma, ale pozor, proč je to tak třaskavé téma? Protože když my slyšíme Marx, tak doopravdy se nám v hlavě to spojí s tím Leninem a Stalinem. Což ale Marx nemohl za Lenina a Stalina. Jo? Samozřejmě Stalin je masový vrah, že jo? To je bez debat, jo? Samozřejmě je odsouzení hodné, že Lenin volil v říjnové revoluci tolik násilí, že? Ale s tím Marx nesouvisí, jo? Marx je nějak inspiroval, ale oni ho nějak jako překroutili po svém, jo? Tak Martin chce se o tom bavit, klidně můžeme, jak říká Martine, pokud vám nevadí, že tady jste veřejně, tak můžete psat sem. Pokud chcete soukromně, tak pište na sech. Klidně se o tom můžeme pobavit, jestli Marx mohl za Lenina. A t... takhle, řeknu to takhle. Pokud byste to vzal tak, že ten komunistický manifest má výzvu k násilí, což má, bohužel, tak v tomhle slova smyslu v tomhle smyslu za, za, to násilí Marx opravdu může. Jo? Bohužel. Pokud byste se na to ale díval tak, že to napsal mladý Marx, který se potom nějak vyvinul do už mnohem nenásilnějších analýz kapitalismu, a zejména Friedrich Engels, který ho přežil a který to dopracovával dál toho Marxe, který se o toho násilí zcela distancoval, tak za to vlastně nemohl. Ale ano, máte pravdu, Martine, že pokud že, že opravdu to, že v tom komunistickém manifestu je výzva k násilí, že to je špatně a v tomhle smyslu za to ten Marx nese odpovědnost. Jo? Tak ale říkám, to, ta, třeba ta třídní nenávist, o které tady chci ještě trošičku mluvit, to je samozřejmě odsouzení hodné a to Marx přímo neobsahuje, To to pak byl zneužit, protože Marx jak říkám, je strukturalista a dívá se na, na celou tu strukturu společnosti, kde nikdo není svobodný. A ve chvíli, kdy, kdy nikdo není svobodný a každý je determinovaný těmi vlivy, tak samozřejmě nikdo za nic nemůže a tedy nikdo by neměl být nenáviděn. Marx si nemyslí, že bohatí jsou nějací zlí nebo že to jsou viníci Vůbec ne. Naopak, to možná vás udiví, Marx miloval kapitalismus. To asi málo kdo jako ví, Marx miloval kapitalismus. On si myslel, že jako raný kapitalismus je strašně inovativní, flexibilní, adaptabilní a efektivní proti prostě tomu předchozímu zatuchlému, konzervativnímu, feudálnímu řádu. On si myslel, že kapitalismus je super, že tady je. On miloval ty vizionáře, ty průmyslníky, kteří přinášeli nové metody a tak dále. To on všechno miloval. On pak jenom říkal, že kapitalismus v těch pozdějších fázích přináší hodně zbytečných obětí a zbytečného utrpení. Ale jinak velmi si vážil kapitalismu pro jeho inovativnost, flexibilitu, efektivitu. On nebyl jako proti kapitalismu, jakože úplně, jako nějak fanaticky nebo tak, jo. Tak máme teda tu třídní nenávist, máme. Takže říkám, je třeba tam odsoudit to násilí, to. Na tom se určitě všichni zhodneme. Potom je třeba oddělit přece jenom Marxe a Stalina. Jako není to jedna osoba a Stalin prostě je masový vrah. A Marx uh, tam má dobré myšlenky a má tam špatné myšlenky. I, I hodně špatné, o kterých jsme tady mluvili. No, pak které jsou ještě ty nejkontroverznější? Třídní nenávist, jo, jsou uh, vůbec to slovo komunismus. Komunismus. To vychází ze slova komunita, komunitas, latinsky, což má být jako společenství, společnost, ale spíš jako nějaká komunita, jako skupina, že? Jo? Komunismus jako komunita, komunitas, skupina společenství rovných lidí. Jak to je vlastně to bratrství, jo? On vycházel i z toho revolučního roku 1848 a ještě předtím. 1789 a z, té, z velké komuny a z francouzských že jo, komunitaristů a kolektivistů, on to vnímal tak? On to vnímal heglovsky. A tak se dostáváme lehce i k Heglovi, o kterém tady ještě asi bude řeč, si myslím. I když my nemůžeme probrat všechno úplně, ale přece jenom to vysokoškolské studium je taky hodně o samo studiu a plus. Já teda tady mám nějaké věci i k Heglovi na, na YouTube, tak se můžete podívat. Nebo skrypta jsou taky k dispozici na na Moodle, na kdo by chtěl, velmi vynikající skripta od kolegy vynikajícího. A ten Hegel, kterého vlastně aplikuje Marx, má takové tři kroky. Jo, tři kroky. Teze, antiteze a syntéza. Teze znamená, že něco nějak je. Antiteze, že to úplně zruším. A syntéza je, že syntéza je to, že to povýším všechno na vyšší úrovni. Úroveň, úroveň, jo? Tady zase se ptá Martin, koho já nevím, na co se přesně ptáte, ale je to vlastně, je to metoda Hegla, jo? Hegla, na kterého Karel Marx navazuje. Hegel, Hegel, jo což byl jako hlavní filozof 19. století, Georg Wilhelm Friedrich Hegel. Teze, antiteze, syntéza. Takže teze. Nějak něco je. Antiteze. Že to úplně zruším, zneguju, převrátím. A syntéza znamená, že spojím tezi, antitezi do nějakého kompromisu, ale nejenom, nejde jenom o kompromis. Jde o slovo Aufhebung. Aufhebung je německé slovo, auf je jako nahoru, heben jako postavit výše na novou, kvalitativně novou, vyšší úroveň, ale zároveň to znamená tvrdit, popřít a postavit výše, nebo vyzdvihnout, vyzdvihnout výše. Jo? Aufheben je sloveso německé a aufhebung je z toho substantivum, tedy podstatné jméno jako kompozitum z toho verba, z toho slovesa. Aufhebung. Tedy je to vlastně to, že já se inspiruju v tezi v antitezi a udělám z toho něco nového a lepšího, vyššího, na kvalitativně nové, vyšší úrovni. No a tuhle tu základní jako metodu Heglovu použil Karl Marx a říkal, my jsme měli tezi. Teze byla taková, že nebylo soukromé vlastnictví. To byla ta doba před neolitickou revolucí. Neolitická revoluce je ten přechod od lovců a sběraček k zemědělcům a pastevcům. Prostě je to zemědělská revoluce. Tak předtím ta preneolitická doba, pravěk, soukromé vlastnictví nebylo a byla tady takzvaná prvobytně pospolná společnost, kdy nebylo tedy soukromé vlastnictví, a kdy on, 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 tomu vlastně říká prvotní, prvotní, komunismus. Jo? Prvotní komunismus. Který jako co do času, když se podíváme jako na evoluci člověka, rodu homo sapiens sapiens, tak po většinu času jsme byli v téhle době, jako lidstvo. Jo? Protože ten neolit byl poměrně nedávno. Jo? Když se podíváte, kdy byla neolitická revoluce, Kdy byla neolitická revoluce? Tak ta byla jako nejvíc před 11 tisíci lety. Jo? 11 tisíc let. Ale předtím tady byla vlastně preneolit, že jo? pravěk, kdy tady bylo všechno víceméně společné, nebylo soukromé vlastnictví. Ale pozor, ten Marx to vidí trošku zjednodušeně. Ono se teď už zjistilo, že i lovci a sběrači. Některé věci si, řekněme, sislí pro sebe. Takhle, když třeba ulovíte mamuta nebo zubra nebo něco většího, co by se vám skazilo, tak tam se určitě podělíte. Ale ve chvíli, kdy vaše žena najde nějaké keře, kde rostou super sladké plody, které se hned neskazí a můžete postupně je trhat, tak se s tím vždycky nepodělí. Takže není úplně pravda ta Marxova teze že by v prvobytně pospolné společnosti bylo všechno zcela idealicky a idealisticky e, společné. Ale je to prvobitně pospolná společnost, jakýsi prvotní komunismus, kdy nebylo soukromé vlastnictví. Skripta napsal pan doktor Vladimír Schiller. Schiller, jo? No, ta, ta, neolitická revoluce nebyla až 6 tisíc, ona byla, uvádí se, 9 tisíc až 4 tisíce před naším letopočtem, takže vydáváte vlastně tu nejmenší hranici, ale ta největší, kdy už tady byly některé prvky neolitu, bylo už 9 tisíc přenel, což máte tedy 11 tisíc let před dneškem. Before present, tedy před dneškem. Tak, takže ten Marx to trošičku jako zjednodušuje, když říká, že, že bylo všechno úplně společné, protože úplně společné to nebylo, ale je pravdou, že když se teď zkoumají různé kmeny lovců a sběračů, buď jsou to lovci a sběrači, což ale málo, málo kde ještě zůstalo, anebo je to napůl neolitické, napůl zemědělské a napůl lovci, tak se zjišťuje, že v těch kmenech opravdu vládne docela jako rovnost většinou. Že tam ta hierarchie nějaká patriarchální opravdu moc není. Že opravdu tam nějaké přirozené autority, volení náčelníci, ale v podstatě i děti, i ženy mají poměrně autonomii a svobodu. Jo. Že v tomhle ta, ta analýze Marxe v podstatě jako sedí. Že ta společnost je relativně rovnostářská, bez hierarchie a taky je pravda to, že kdyby tam prostě někdo z těch členů si pro sebe Hromadil nějaký velký majetek, tak by ho ostatní vyhodili z toho kmene. Byl by exkomunikován, kdyby si prostě pro sebe hromadil příliš moc. Jo. Ztratil by okamžitě prestiž. Naopak, prestiž tam získáte, když se podělíte, když jste úspěšný lovec a podělíte se. Samozřejmě, ta autonomie má taky svoje úskalí. Tam třeba popisují kulturní antropologové a etnologové že když tam třeba nějaká žena rodí, tam třeba rodila žena že jo, na pláži, nějaká indiánská v Jižní Americe, ale jako zase je třeba zmínit, že ty kmeny se liší, že nejsou všechny stejné. Ale prostě tam nějaká rodila ve strašných bolestech celou noc a on jí chtěl pomoci, ten etnolog, a oni řekli, ne, to ona musí sama. Strašný bolesti řvala a ráno ji tam našli mrtvou i s dítětem. Mrtvým. Takže vlastně ta autonomie, ta soběstačnost vlastně těch členů kmene někdy je až přehnaná, samozřejmě. Takže není to určitě idealická společnost. A to si nakonec ani ten Marx nemyslí. On si myslí, že tam bylo hodně dobrého v té prvobitně pospolné společnosti, ale taky tam bylo byly některé problémy. A pak přišla teda neolitická revoluce, která přinesla soukromé vlastnictví. A já vás překvapím, protože kniha Sapiens od Harariho, kterého vám tady zase dám do četu, Harari, kniha Sapiens, je to izraelský analytik, židovský, vysoce inteligentní a je spíš jako pravicový. Jo. Přesto on tvrdí, to, co tvrdil Marx, že neolitická revoluce, a on to tvrdí spolu se spoustou právě kulturních antropologů a etnologů, že ta neolitická revoluce přinesla tím, že teda vzniklo soukromé vlastnictví, ale to on tam neřeší Harary, ale řeší prostě ten přechod od lovců a sběračů, nebo od lovců a sběraček, spíš to takhle bylo rozděleno pohlavně, i když ne zcela, lovci a sběračky. Takže ten přechod přinesl nebývalé navýšení utrpení, dětské práce, zhoršení kvality života, mnohem víc dřiny. Protože lovci a sběrači, přátelé, pracují tak dvě až tři hodiny denně zatímco zemědělci pracují mnohem víc a dělníci v továrnách v raném kapitalismu ještě víc. Že? Takže Harary ač pravicový tak to vidí tak, že opravdu v těch preneolitických společnostech bylo život mnohem pohodovější než ve společnostech neolitických. Kdy tedy vzniká soukromé vlastnictví, což podle Karla Marxe je kořen všeho zla, a v tom opět musíme samozřejmě Markse, Markse brát kriticky, protože jak víte, tak naše společnost stojí na nedotknutelnosti soukromého vlastnictví, ale zase tady probíhají hádky, nakolik má být to soukromé vlastnictví zdaněno a tedy vlastně přerozděleno. V západní Evropě v mnoha zemích je progresivní zdanění. U nás zatím není a jsou politické debaty, jestli má nebo nemá být. Takže z Marxe si určitě nikdo nebere zrušení soukromého vlastnictví, to považujeme za odsouzení hodné, ale uvažuje se, nakolik má být bohatství těch bohatých zdaněno a tedy vlastně přerozděleno. No a Marx teda si myslí, že teda byla tady ta teze, což je tam, společnost lovců a sběračů, kdy nebylo soukromé vlastnictví. Pak je antiteze, to je od neolitické revoluce až do kapitalismu, až do teď. A to je vlastně společnost teda antiteze, tedy se soukromým vlastnictvím. Jo? Předtím soukromé vlastnictví nebylo a teď je ten opak. Soukromé vlastnictví je. A ta, ta antiteze má prostě různé fáze, že jo? To, to znáte máte tam otrokářskou společnost, feudální společnost a kapitalistickou společnost. A nakonec má přijít podle Marxe syntéza, ta bezstřídní společnost, utopická, že jo? on tam nakonec navazuje na křesťanství Marx, protože on sní o ráji na zemi, že? o té bezstřídní společnosti, kterou nakonec nacházíme v křesťanském nebi. Jo? sice teda ne, ne, ne ve středověkém křesťanském vyobrazení nebe, protože tam byla hierarchie, ale v jakém si tom novozákonním etosu svatého Pavla, ať si křesťan nebo žid, ať si řek nebo barbar, ať si syřan nebo egyptian, ať si muž nebo žena, ať si svobodný nebo otrok nebo propuštěnec, je to jedno, Každý si pozván k účasti na boží hostině, k účasti na nebeském božím království. Takže v tomhle slova smyslu mnozí říkají, že v Marxovi je hodně křesťanských motivů. Je tam ten utopismus, je tam i milenialismus a chiriasmus, což je vlastně to, to vzývání konce světa, které přineš, A ten konec světa má přinést nějakou ide, ideální společnost. Že? Ideální společnost. A zakladatel univerzalismu není až Marx, tedy jakési rovnostářské toho, a ani až francouzská revoluce, ale je to právě svatý Pavel Starzu, dříve svatý Šavel, autor velkého množství epištol, tedy dopisů v Novém zákoně. A Alan Badiou, což je významný teď je levicový myslitel ve Francii, napsal k tomu knížku, dávám tady odkaz, se píše Badiou, a kde, ačkoliv on je levicový ateista, tak si velmi cení svatého Pavla, protože, jak jsem řekl, on přinesl universalismus do dějin. Že tedy nezáleží na tom, jestli... Si... Tak tady už to někdo říkal, že četl, takže výborně, že už jste to četli. Tak. Takže přinesl vlastně on ten universalismus, jo. Takže máte tezi, antitezi, syntézu, kdy teda teze není soukromé vlastnictví, antiteze je soukromé vlastnictví a syntéza to je vlastně o tom, že soukromé vlastnictví zase není, podle Marxe, ale, takže se vracíme, vlastně, vracíme se k tezi, ale k tezi očištěné nebo očištěné. K tezi, která je obohacená o výdobytky kapitalismu, o výdobytky velmi jako produktivního kapitalismu, vizionářského kapitalismu, který přináší hodně dobrých věcí. Jo? Takže ta, ta bezstřídní společnost, utopická, idylická, taková vlastně jako křesťanská raj na zemi, bratrství všech ze všemi, má přinést samozřejmě ty výdobytky kapitalismu už nejenom pro kapitalisty samotné, ale pro všechny. My ještě v tom Marxovi budeme pokračovat, a, ale už ne zas tak dlouho, protože chceme probrat ještě další autory. Ale než v něm budeme pokračovat, a to bude tedy tady na tomto kanále v 15.30, tak teď tady to ukončím, ten stream a volám vám všem na Teams. Kdo chcete, tak to zvedněte a můžeme o tom debatovat. Jo? Takže teď bude vlastně jako ta seminární část. Takže tady se sejdeme opět 15.30. A teď volám všem na Teamsy, kde můžeme, kde můžeme o tom podebatovat. Takže Microsoft Teams, ta naše třída. Běžte prosím tam a tam o tom podebatujeme.